Říši, kde dnes a zítra bude Monster Trucková show. Kde budete vidět drcení aut Monster Trucky, jízdu po dvou kolech, také smyky a mnoho dalšího. Takže jdeme dovnitř do Břízkého zámku, kde asi za, myslím, půl hodiny začne Monster Trucková show. Přijel asi včera večer, další show bude zítra taky v 15-17 hodin teda. Pardon, a potom pokročuju dále. Tak to je na boku. Co myslím? Tak to je. Tak to je.
A zatleskáme, dávám pořádně. Tak, díky za spolupráci, díky moc, já děkuju, díky, mějte se. Dobrý, slečno, když jste tady seděla, něco vám vypadlo. Taká kapelka, podívejte. Slečno, co ti vypadlo? Ještě, není, jo, 8-3. Ještě, já jsem minulý. Tak, já taky díky, dávám. Thank you.
se najdou česky ze strany. Takže pokud vrazím se ukázat, vezmi kolik sobě. Budeme tady kola nahoru. Zvláštní zemi. Aby nezapadl mezi ně.